Jmenuji se Jirka Rosman, jsem zástupce společnosti TaxPoint. V naší společnosti se zabýváme účetnictvím a daňovým poradenstvím. Jsem vlastně velice spokojený, protože výhoda je v tom, že s tím lektorem se dá vždycky dobře domluvit, co vlastně my chceme jakoby řešit v té angličtině, ať už je to gramatika, mluvení, poslech, cokoliv, tak ten lektor nám vždycky jde jako naproti v tomto. Určitě, protože máme tady spoustu zahraničních klientů, ať už to jsou lidé, co tady jsou na Erasmu nebo nějaký pracovně, tak potřebují řešit taky daně. Druhá věc je, že spousta firm už má dneska zahraniční vlastníky, takže ta komunikace s nimi taky probíhá v angličtině. Samotné zaměření těch vzdělávacích kurzů necháváme primárně na samotných zaměstnancích, to znamená, oni si vždycky sami řeknou s tím lektorem, co je jejich cílem zdokonalit v rámci toho kurzu, jestli to je nějaký poslech, mluvení nebo případně slovíčka či gramatika.